Zdař Bůh. Jsem připraven. Ano, vykonám. Budíš. Ano. Budíš. Ano. Pravdu díš. Ano. Pravdu díš. Stavím. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Stavím. Co žádáš? Budíš. Stavím. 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 Jsem připravena. Co žádáš? Štěpu, dřevo. Běrám. Jsem připravena. Vykonám to. Ano. Sbírám. Co žádáš? Vykonám to. Zdař Bůh. Ano, lovím zvěř. Jsem připravena. Budiš. Vykonám to. Co žádáš? Vykonám to. Ano, vykonám to. Co žádáš? Ano, lovím zvěř. Ano, pravdu. Vykonám to. Vykonám to. Ano, vykonám to. Ano, vykonám to. Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Jsem připravena. Sbírám. Co žádáš? Lovím zvěř. Zdař Bůh. Jsem připraven. Lovím zvěř. Ano. Vykonám. Budíš. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Co žádáš? Lovím zvěř. Zdař Bůh. Vykonám. Pravdu ano. Díš. Pravdu vykonám díš. To. Jsem připraven. Ano. Lovím zvěř. Zdař Bůh. Pravdu ano. Díš. Vykonám pravdu to. Díš. Ano. Pravdu vykonám díš. To. Ano. Lovím žádáš. Zvěř. Ano. Pravdu díš. Vykonám to. Pravdu díš. Lovím zvěř. Jsem připravena. Lovím zvěř. Zdař Bůh, budiš. Vykonám to. Zvěř. Jsem připravena. Stavím. Zdař ano, Bůh. Lovím zvěř. Zdař Bůh, lovím zvěř. Jsem připravena. Vykonám to. Ano. Budiš.
Ano, vykonám to. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Sběrám. Zdaš Bůh, zběrám, jsem připravena. Zběrám. Co žádáš? Sběrám. Zdaš Bůh. Pravdu díš. Ano, štěpu dřevo. Stavím. Jsem připravena. Ano. Ano, zdaš Bůh. Ano, budiš. Vykonám to. Co žádáš? Ano. Lovím zvěř. Zdaš Bůh. Budiš. Vykonám to. Ano. Co žádáš? Ano, vykonám to. Lovím zvěř. Jsem připraven. Budiš. Zdaš Bůh. Pravdu díš. Budiš. Jsem připravena. Lovím ano. Zvěř. Stavím. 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 Lovím zvěř. Vykonám pravdu to. Budiš. Díš. Pravdu díš. Budiš. Pravdu díš. Budiš. Ano. Pravdu díš. Budiš. Vykonám to. Stavím. Jsem připravena. Co žádáš? Lovím zvěř. Ano. Štěpu dřevo. Stavím. Zdaš Bůh. Pravdu díš. Jsem připravena. Budiš. Ano, vykonám štěpu to. Štěpu dřevo. Co žádáš? Ano. Jsem připravena. Ano. Lovím zvěř. Zdaš Bůh. Co žádáš? Ano. Štěpu dřevo. Zdaš Bůh. Štěpu dřevo. Stavím. Ano. Lovím zvěř. Jsem připravena. Pravdu díš. Stavím. Ano. Jsem připraven. Vykonám to. Lovím zvěř. Zdaš Bůh. Vykonám to. Ano. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Zdaš Bůh. Vykonám to. Stavím. Zdaš Bůh. Ano. Lovím zvěř. Jsem připravena. Co žádáš? Zdaš Bůh. Ano. Co žádáš? Štěpu dřevo. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Ano. Lovím zvěř. Zdaš Bůh. Ano, budiš. Sběrám. Pravdu vykonám díš. To. Štěpu dřevo. Dřevo. Ano. Ano. Robím v dolu.
co žádáš? Štěpu dřevo. Co žádáš? Ano, jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Budíš. Ano, lovím zvěř. Ano, štěpu dřevo. Stavím. Stavím. Zdaš Bůh, stavím, stavím. Co žádáš? Zdaš Bůh, stavím, stavím. Jsem připraven. Ano, štěpu dřevo. Zběrám. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Ano, vykonám to. Stavím. Co žádáš? Stavím. Stavím. Zdař Bůh. Sbírám. Jsem připravena. Stavím. Robím v dolu. Co žádáš? Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Co žádáš? Štěpu dřevo. Co žádáš? Jsem připraven. Stavím. Ano? Zdař Bůh. Ano? Štěpu dřevo. Stavím, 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 stavím. Co žádáš? Pravdu díš. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Stavím. Štěpu, štěpu dřevo. Dřevo. Co žádáš? Robím v dolu. Stavím. Ano. Budiš. Robím v dolu. Ve jménu ano, hospodina. Zajisté.
Již krájíte. Již kráčím. Zajisté. Již kráčím. Ano. Již kráčím. Vykonám to. Ano. Jsem připraven. Pohu zemi. Stavím. Dáš Bůh. Ano, stavím. Jsem připravena. Štěpu dřevo. Co žádáš? Zdař Bůh, jsem připravena. Pravdu díš. Stavím.